Tak. A šup. Dáš mi pusinku. Dej mi pusinku. Tak, hele, podívej. A dej mi pusinku, dej tátovi pusinku. Takhle čeličkovou, jo. Ne, hele. Dej mi pusinku radši. Dej tátovi pusinku, hele. Šup. Tak. Tak, Jiřanku, pojď. A pošli mi mašinku, pojď. Tak. A mašinku pošlíme zpátky. Tak. Tak, Jiřanku, pojď. A pošli mi mašinku, pojď. Tak. A mašinku pošlíme zpátky. Tak.